V rámci největšího veletrhu tepelné a sanitární techniky jsme navštívili společnost NIBE a já představuji u mikrofonu pana inženýra Radka Červína, obchodně technického zástupce. Dobrý den. Dobrý den, vítejte na našem stánku. Pane, že jak byste představil našim divákům vaši společnost? Naše společnost NIBE je jeden z největších výrobců tepelných čerpadel s více než 30letou zkušeností z tohoto oboru. Naším cílem je představit veřejnosti zcela nový pohled na tepelné čerpadlo. My již nechceme, aby bylo vnímáno tepelné čerpadlo pouze jako zdroj tepla, ale jako součást vašich domovů. A nejen jako součást domovů, ale dokonce jako srdce celého domova. Díky absolutně nové technologii komunikace s naším tepelným čerpadlem chceme, aby měl uživatel pomocí svého mobilního telefonu možnost vědět nejen o tom, zda má doma teplo a dostatek teplé vody, ale zda má čerstvý vzduch a třeba kolik se spotřebává elektrické energie. To vše samozřejmě, jak rádi říkáme, v souladu s přírodou. Pojďme se blíže tedy podívat na vaše výrobky. Budeme potěšením. V loňském roce jsme v České republice prodali více než 3000 tepelných čerpadel. Z toho více než 80% tvořily systémy vzduch-voda. Nyní se díváme na nejprodávanější jednotku NIBE E2120, které jsme prodali více než 1500 kusů. Toto zařízení je ideální pro náhradu kotlíkových dotací díky své vysoké výstupní teplotě, která je až 65 stupňů Celsia. Toto tepelné čerpadlo prodáváme ve výkonových řadách od 8 do 20 kW, je možné je spojit i do kaskád, jak vidíte zde. Rovněž velmi populární jsou takzvané vnitřní kompaktní jednotky, které nahrazují celou technickou místnost. A nyní se nacházíme u novinky označením VVM225, která je nižší než nám známá nejprodávanější VVM320, z vývody ve zpětní části, tudíž je možné ji instalovat i do nízkých prostor. Zařízení má integrovaný zásobník teplé vody a dokážeme z něj vytočit až 170 litrů 40 stupňové vody. VVM225 v kombinaci s naším levnějším typem monobloku F2040, kde se koukáme na 6kW verzi, je jako ideálním řešením pro nízkoenergetické domy a nejlevnější možný systém kompaktního tepelného čerpadla a vnitřní kompaktní jednotky. Naším posledním tepelným čerpadlem je označením AMS 10. Jedná se o splitové provedení, kdy je venkovní jednotka propojena s vnitřní jednotkou chladivým potrubím. Na toto zařízení se při větších výkonech vztahují pravidelné kontroly na únik chladiva dle nařízení Evropské unie. Na druhou stranu se jedná o nejlevnější systém tepelného čerpadla vzduch-voda, jaký v sortimentu NIBE máme. Jiným typem tepelných čerpadel je tzv. Systém země-voda. Na této výstavě představujeme novinku pro promyslové využití s frekvenčně řízeným kompresorem tepelného čerpadla země-voda o výkonu 45 kW. Další novinkou je možnost zapojovat zemní tepelná čerpadla s frekvenčně řízeným kompresorem do kaskád a je tak možné vytvořit topný systém o výkonu až 400 kW. Dalším typem tepelných čerpadel je tzv. Ventilační tepelné čerpadlo. Nyní stojíme u exponátu F730. Výhodou tohoto tepelného čerpadla je jeho kompaktní provedení, kdy toto jediné zařízení zajišťuje jak ohřev teplé vody, tak vytápění, tak větrání, včetně aktivní rekuperace. Princip systému je, že odsává teplo z domu a využívá jeho energii pro efektivní vyrábění tepla, pro přípravu teplé vody a pro vytápění. Zde rovněž vidíme možnost kombinace systému s fotovoltaikou, díky čemuž je provoz takového systému ještě efektivnější. V NIBE víme, že k zajištění kvalitního vnitřního klimatu nestačí pouze vytápění, ale je potřeba i zajistit přívoz čerstvého vzduchu. Jednou z možností byla ventilační tepelná čerpadla, další možností je použití standardní rekuperační jednotky. Novinkou na tomto veletrhu je rekuperační jednotka NIBE GVR, která již není nutná instalovat spolu s tepelným čerpadlem, ale je možné ji umístit také samostatně. Nyní se nacházíme u novinky s označením F2125. Jedná se o stejné tepelné čerpadlo, jako je F2120, ovšem využívá chladivo R290, čili propan. Jedná se o naprosto přírodní chladivo s minimálními dopady na životní prostředí. Protože v NIBE totiž víme, že příroda je naše budoucnost.